Vítejte na procházce českou historií. Lepšího průvodce byste nenašli. Jsem totiž český lev. V roce 1492 Krištof Kolumbus objevil Ameriku a tím potvrdil, že země není placatá, ale kulatá. Právě skončil středověk a začal novověk. Vítejte v novověku! Ať je novověk! Sláva! Sláva! Vítejte v novověku! Ať je sláva! Novověk! S novověkem přišly velké změny. V Itálii se zrodila renesance a humanismus a v Čechách začaly vládnout Habsburkové. Tak toto je Ferdinand I. Povšimněte si jeho typického habsburského rtu. Slibuji, že my Habsburkové budeme ctít vaše náboženské svobody, já uhradím polovinu státního dluhu a sídlit budu tady v Praze. Je, ura, ano, sláva, sláva, ano. Ti čeští stavové, ti jsou tak naivní. A teď rychle domů do Vídně. Jo. Tyhle ty mrňavé státečky nemají žádnou budoucnost. Ve střední Evropě to chce jednu velkou a silnou říši. Jinak tu zase máme Turky, co by dup. Ferdinand žádný svůj slib nesplnil. Čechy včlenil do vznikající habsburské monarchie, zavedl přísnou byrokracii a založil tajnou policii. No, hezky nám ten novověk začíná, že? Tak jsme se stali součástí velké habsburské monarchie. To mělo své výhody i nevýhody. V roce 1564 Ferdinanda I. vystřídal Maximilián II. Jeho panování přineslo mírné politické uvolnění. Tihle Habsburkové to u nás vydrželi vládnout dlouhých 400 let.